Jana Jablonovská před malou chvíli zvládla první kolo tady na turnaji ve spojích, když porazila českou hráčku Pernilu Mendezovou v poměru 6-3, 6-4, tak Jano, gratuluju a jak byste to komentoval, to vaše dnešní vítězství? Děkujem. A no, tak raz hore, raz dole, klasika, já, treba, ale nie. No, hrali jsme tak cez výmeny, lebo však Pernila hrá tiež takú obranu skôr a mne dneska strelba moc nevychádzala, takže snažila som sa hrať aktívne, ale skôr viac do kurtu, takže bola to taká naháňačka, ale tak som rada, že som to zvládla. Co rozhodlo o tom, že ste to dneska zvládla? Tak Pernila robila dosť veľa chýb, podľa mňa, a teda asi tým, že som menej kazila a bola som trpezlivejšia. V druhém setu, tam jste si několikrát každá vzala servis, tak jak jste to tam viděla, ty momenty? To se mám pýtat, že každýkrát na můj servis. A tak, no, byl problém s prvým servisem do kurtu, takže asi to bylo to hlavné. Aj Pernila urobila, myslím, že dost veľa deblov, nevím, možná takých 6 aj, nevím přesně, ale bylo jich dost, takže asi tomu to bylo. Takže na tom servisu ještě budete muset zapracovat? No, budem musieť. Snažím sa síce, ale stále to nejde. Co vaše hra, jak ste s ní spokojená? Tak 50% dneska. A proč tak málo? Neviem, není forma. Vy jste vlastně teď dokázal konečně postoupit, předcházející tři turnaje jste skončila v prvním kole, tak jste ráda, že už to konečně nějak přišlo to i to vítězství v tom singlu? Jasné, každá výhra potěší, takže počítá se aj to. Vám se v poslední době daří právě víc v tom deblu, čím to? Tak deblu je moja srdcovka celý život, takže vždycky jsem mala lepší výsledky vo štvorhrách aj od malička, takže majstrovstvá Slovenska je moja velká láska, takže aj v tých medzinárodných súťažiach sa to potvrdzovalo aj v junioroch, takže tam sa mi hrá lepšie, no cítim sa tam ako ryba vo vode. Co tady, jak sa vám tady hraje na spojích? Tak spoje mám rada, ale myslím, že som tu prvýkrát ako tak fit, minulý rok som bola chorá, predtým som bola zranená, takže prvý rok to ide nejak, neviem čím to je. Vy jste tady včera v rámci tréninku hrála s trenérem, přítelem nohejbal, tak čím to, že jste hrála tady tenhle sport? Já mám ráda nohejbal, já hrávám nohejbal pravidelně, takže já jsem ho vycvičila trošku. Je to takové odreagování v době, kdy čekáte na zápas? Aj to, ale tak aj na rozohrávku to hrávám někdy na tréninkoch, takže myslím, že to patří k tomu. A co, vyhrála jste včera? Samozřejmě. Tak jo, děkuju a gratuluju.